neziskovky. Posloucháte pořad neziskovky na rádiu Aplaus s Lenkou Roštokovou. Dneska si představíme organizaci Dočasky DD a povídat si budu s paní Ditou Pulmanovou. Hezký večer. Dobrý večer. Dočasky je organizace, která poskytuje azyl týraným pejskům, ale i kočičkám. Poskytujete jim vlastně dočasnou péči, než je pošlete dál do světa, je to tak? Přesně tak. Jak organizace vznikla a proč? No, organizace vznikla vlastně takovou zvláštní náhodou, že jsme jezdili s děvčaty do různých útulků s materiální pomocí. A když jsme viděli ty spousty pejsků, kteří tam celkem se nám zdálo dost zbytečně tráví spousty let, tak jsme vlastně občas jich pár třeba odvezli a mezi známými kamarády jsme takhle prostě některý rozdali, aby počkali, než jim najdem někoho, jakože dočasně, takže z toho vlastně takhle vznikl i ten náš název Dočasky. A protože jsme začali s kolegyní Dominikou a já jsem Dita, tak z toho vzniklo Dočasky DD. Takže tímhle způsobem vlastně. Jak celý ten proces funguje, kde vlastně sbíráte ty týrané, opuštěné zvířata? No, je to velmi vlastně jednoduché, protože na nás se obrací různý jako lidi i jako soukromně nebo prostě osoby, které mají své vlastní psy i kočky a potřebují je nějakým způsobem umístit z různých důvodů, nebo jsou to i obce, že máme jako statut útulku, takže můžeme přijímat i vlastně nalezence nebo třeba zvířata, která jsou po zemřelých majitelích nebo prostě z různých důvodů i odebrané nebo tak. A hlavně teda z nevhodných podmínek, když se podaří dostat nějaký takovýhle zvířátka. Ta dočasná péče funguje tak, že vlastně člověk dobrovolník, jestli to chápu dobře, má v té dočasné péči to týrané zvíře, stará se o něj a vy vlastně mu najdete potom náhradní rodinu, až přijde jeho čas. Přesně tak, přesně tak. Vlastně to funguje tak, že my vždycky dopředu už víme trochu jako nějaké informace, aspoň tak nějak obecně, co za zvířátka nám přijede, nebo my vlastně řekneme, co jsme schopní přijmout, jaký konkrétně máme dobrovolníky prostě k dispozici, jaký oni zase mají podmínky a zkušenosti, takže tak, aby si to jako sedlo, aby to bylo pro obě strany vhodné, tak vybíráme vlastně ty pejsky i ty dobrovolníky, kteří s náma spolupracují třeba už spoustu let, že jich je mnoho a pořád se i střídají, tak tímhle způsobem vlastně vybíráme ty zvířátka k těm různým lidem, aby tam mohli vlastně tu celou dočasnou péči strávit a nemuseli se nikde posouvat. Co musí člověk udělat, aby se stal dobrovolníkem v dočasné péči? Tak určitě to nejdřív musí dobře zvážit, protože je to samozřejmě i velké omezení svého osobního života, času a taky svého pohodlí. Musí ten člověk taky si uvědomit, že ty pejsci si sebou něco nesou, mají nějaký třeba nevhodné návyky nebo naopak nemají hygienické návyky. Často jsou plachý nebo bojácný, takže i s tím se musí počítat, musí dodržovat bezpečnost, aby se nikde nestratili, nevyvlíkli a musí hlavně si uvědomit, že ten pejsek vlastně s tím, co si přines, takže ten dobrovolník musí se snažit ho třeba socializovat nebo ho určitý věci odnaučit nebo zase naučit, tak aby byl potom na ten odchod do nového domova líp připravený. Takže musí mít nejlépe nějakou zkušenost už se zvířetem. Dobrovolník se asi nestane jen tak člověk z ulice, který nemá zkušenost s žádným zvířetem. No víceméně měl by mít, nebo mývají často zkušenosti, ale máme vlastně dočaskáře, který začali jako úplní začátečníci. A když zrovna takovýhle dočaskáři přijmou do péče pejska, který je třeba pozemřelým majiteli nebo od lidí z bytu, kteří se ho prostě z nějakého důvodu vzdali, tak ten pejsek už víceméně třeba zrovna ten konkrétní skoro všechno umí, nebo s tím není žádná potíž, problém, takže to zvládají i začátečníci. Ale pak jsou samozřejmě případy jako se opačný, kdy jsou pejsci velmi problémoví nebo velmi asociální, je s nima velká potíž a tam už to chce skutečně jako zkušené dobrovolnice a třeba i výcvikáře a podobně. Jak náročná je péče o psa, který byl například týraný nebo, jak říkáte, je asociální? No je to velmi náročné, protože buď ten pejsek vlastně je úplně divoký, nevychovaný, nic neumí, nebo naopak se zase strašně bojí, může tam být třeba nějaká strachová agrese. Většinou ty pejsci, když přicházejí třeba z nějakých vesnic, kotců nebo z nějakých dvorků, kde byly třeba na řetězu, nebo prostě z takovejhle úplně asociálních a nevhodných podmínek,
tak neumějí samozřejmě chodit na vodítku a teď přijdou do města, protože i třeba převážná část těch dočaskářů jsou Pražáci nebo bydlí doma v bytech, takže město, auta, hluk, všechno je vlastně děsí, takže tam opravdu to chce strašně velkou zodpovědnost a dbát na to bezpečí. Samozřejmě i nesmí se na toho pejska nějak spěchat, hned se na něj vrhat a myslet si, že se ten pes bude hned mazlit a bude vlastně i reagovat na toho cizího člověka nějak pozitivně, což samozřejmě taky nemusí tak být, takže nechat ho spíš v klidu, ať si přijde sám a prostě tak jako postupně vlastně si vyzkoušet a zjistit, co ten pejsek, jak se bude projevovat a co si můžu, nemůžu dovolit. Jak je dlouhá ta adaptace toho zvířete vlastně, než je připravený jít do nové rodiny? No, je to taky strašně individuální, že jo, každý ten pejsek to má jinak. Když máme v potaz třeba pejsky z množíren, který opravdu zažili tmu, sklep, klec a vlastně nikdy nebyli venku, tak tam je to velmi složitý a spousta těch pejsků vlastně i jsou po celý život extrémně plaší, bázlivý, takže někdy vlastně z nich nikdy nemusí být ani normální psy, tak tam to opravdu může být až měsíce, ale jsou třeba pejsci, který přijdou a fungují úplně, když je máte od jak živa a vlastně tam pak stačí jenom nějaký ten náš jako postup, který máme k té adopci a nějaká ta důležitá nebo potřebná veterina a může v podstatě ten pejsek zase putovat už do trvalého domova. Kde ten pejsek je přes tu přechodnou dobu, když se na vás někdo obrátí, buď že našel pejska na ulici nebo je týraný, tak kde ten pejsek je, než vlastně půjde k tomu dobrovolníkovi? No, ten pejsek vlastně jde rovnou k tomu dobrovolníkovi, protože my nemáme žádný jako zázemí nebo žádný něco centrálního, kde bychom ty psy jako měli. Takže když se na nás někdo obrátí jakože akutně, jakože nález, tak většinou potřebujeme aspoň nějakou krátkou dobu, aby jsme si mezi sebou vykomunikovali, kdo je volný, kdo prostě může přijet nebo přijmout, kdo je doma, kdo může někam pro něj vyrazit. A jinak většinou se domlouváme jako s předstihem na přijetí nějakých pejsků, jo? Takže tam třeba den, dva na to je čas, aby my jsme si zorganizovali, když je třeba víc, tak kdo si kterýho pejska vezme. A většinou si ty pejsky přebíráme rovnou na veterinární klinice, kam s nima potom i později chodíme. Tam vlastně rovnou podstoupí nějaký vstupní vyšetření a pak už odjíždí do těch dočasek s těma dobrovolníkama. Veterinární vyšetření. Předpokládám, že to není levná záležitost. Naopak bych řekla, že je to poměrně drahá záležitost. Jak se vám vlastně daří uhradit ty náklady na té veterině? No, musím říct, nebo musím zaťukat, že se nám to daří zatím dobře, ale samozřejmě musíme se snažit taky ty peníze nějak získávat, takže za ty roky, co fungujeme, tak se nám tak jakoby už daří standardně držet si nějaký, řekla bych, pro ty naše psy velmi jako kvalitní prostě veterinární péče, kterou máme. Na tu teda já osobně jsem jako velmi hrdá, protože můžeme těm pejskům skutečně dopřát a poskytnout úplně všechno, co po té zdravotní stránce potřebují, ať už to jsou prostě nákladné vyšetření, operace, třeba různý drahý ortopedický operace, prostě cokoliv a na cokoliv v podstatě musíme prostě pro ty pejsky ty peníze mít. Takže snažíme se samozřejmě neustále oslovovat veřejnost, zveřejňovat i ty příběhy, že jo, protože máme svoje už letité a stále takové jako podporovatele a sponzory, který prostě jsou nám věrní a pomáhají nám neustále. No ale pak samozřejmě máme e-shop, máme prostě různý děvčata dělají aukce na internetu a na sociálních sítích, prostě různé takovéhle akce, se kterých se ten výtěžek na ty pejsky a na ty veteriny převážně používá. Děkuju pěkně. Posloucháte pořad neziskovky na rádiu Applaus s Lenkou Roštokovou. Představujeme si organizaci Dočasky DD a povídám si s Ditou Pulmanovou.
neziskovky. Posloucháte pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Představujeme si organizaci Dočasky DD a povídám si s paní Ditou Pulmanovou. Co musí splnit rodina, aby si mohla vzít pejska k sobě domů? No, musí toho splnit docela dost, protože my ty domovy hledáme velmi zodpovědně a pro ty naše pejsky, který si samozřejmě s sebou něco nesou, tak potřebujeme vybrat takovou rodinu, aby byla prostě naprosto 100% adekvátní tomu pejskovi. Takže ten postup je takovej, že na základě inzerce, kterou máme, tak se vlastně ozve třeba nějaké množství zájemců. Ty se zpočátku jako velmi rychle vyselektujou většinou, pak zůstanou takový ty vhodnější, nebo které bychom rádi poznali. Takže ty si pozveme, oni přijdou, s pejskem se děvčata projdou, popovídají si, všechno proberou a většinou už po nějaký ty první procházce nebo schůzce i v tom osobním setkání se potom domlouváme, jestli ano nebo ne. A pak je to většinou tak, že zase naopak děvčata jedou k té nové rodině se podívat, kde pejsek bude bydlet, jaké bude mít podmínky a prostředí, protože ne vždy je všechno pravda, co lidi samozřejmě řeknou, kde bydlejí a kde pes bude. Takže neakceptujeme žádné boudy, kotce, ani prostě venkovní umístění pro psy, nic takového. Naši psy musí bydlet doma s lidma jako rodinní společníci, a aby mohli být prostě na blízku těm svým lidem. Takže tak. Jaký je takový nejtypičtější charakteristický rys nevhodné rodiny? Nejtypičtější charakteristický rys. No tak nevhodná rodina, když se vám ozve na pejska, tak třeba napíše dobrý den, kolik za něj chcete, nebo dobrý den, kdy si můžem přijet. Nebo prostě jsou různé způsoby, jak nás oslovují teda různí lidé. A nebo prostě chtějí psy, já nevím, na hlídání, nebo pro děti, pro babičky, standardně. S tím se setkáváme asi nejvíc, tak chtějí vlastně důchodci štěňata, ideálně třeba takový nějaký lovecký plemena, Beagle, Jack Russell, Border Collie a podobně. A nebo naopak zase prostě třeba maminky s dětma si pořizují prostě do 1+1 buly a tak podobně, jakože k dětem prostě různý plemena, které jsou pro zkušený chovatele, takže my tyhle ty lidi prostě odmítáme, snažíme se jim vysvětlit, že to není vhodný, že by měli opravdu zodpovědně zvážit svoje možnosti a že ten pejsek ani oni potom nebudou vlastně vůbec spokojený a šťastný, takže do takových adopcí my nejdeme. Často jsme za to teda kritizovaný, ale nedá se nic dělat, my to děláme pro pejsky, takže nemůžeme vyhovět lidem prostě jejich představě, jakou mají špatnou většinou. Jak lidé tu kritiku přijímají? Protože asi nejsou připraveni na to, že vlastně vy přijdete a řeknete ne, takhle ne, jako. No, je to velmi zajímavý, protože lidi samozřejmě ve většině případech jsou dotčený, jo, takže kolikrát se jako velmi hezky dohadujeme. A ty důchodci prostě vám vysvětlujou, a teď vůbec to nemyslím ve zlým, ale vysvětlujou vám, že oni měli prostě ovčáka vždycky a vždycky odštěněte. A i když je jim teď 75, tak prostě ho zase chtějí odštěněte, protože oni to prostě zvládnou a vychovají si ho. No a my se samozřejmě snažíme jim vysvětlit, že to není dobrá volba. Rádi bychom jim třeba i pejska do adopce dali, ale prostě myslím si, že nějaký 10letý voříšek klidný, že by s takovýhlema prostě majitelema úplně klidně, krásně, spokojeně žili spolu. Takže tohle je velmi složitý. Často se to stává, že to řešíme a že to nechápou prostě. Ale bohužel se to stává i třeba, že vlastně jejich děti nebo vnuci jim chtějí pořizovat štěňata jako seniorům a nenechají si vysvětlit, že prostě pro babičku 80letou prostě roční borderka opravdu vhodná není. I když má tu velkou zahradu 3000 metrů, že ona si tam sama prostě lítat, sportovat nebude, protože prostě co by tam sama dělala, takže to je velmi zajímavý, často úsměvný, ale hlavně smutný. A jakýho pejska byste doporučila 80leté babičce? Jaké plemeno? No, já bych se asi jako nebavila o plemenech, protože my na ty plemena vlastně moc nehrajeme. Pro nás jsou 99% pejsků jsou prostě voříšci, ať už to jsou kříženci, který to plemeno jako věrohodně připomínají.
A pro takhle starší seniory si myslím, že nějaký prostě voříšek do 10 kila kolem 10-12 let, protože ty malí pejsci klidně 15 let zvládnou jako s přehledem, takže to je asi jako ideální. A i přesto vlastně jsme rádi, nebo ta adopce proběhne jenom tehdy, když je tam i nějaký zázemí rodiny, když opravdu i ten senior není sám, protože může do nemocnice, může se cokoliv stát, že jo, někam potřebuje odjet nebo na operaci, cokoliv. A samozřejmě jsme už řešili za ty léta takovéhle různé situace, kdy jsme zase byli třeba osloveni zpětně, že aby jsme si pejska převzali zpátky, což my máme i ve smlouvě, takže to děláme. A když se nám někdo třeba neozve a toho pejska by, jako nedej bože, chtěl posouvat někdy, někam jinam, někam dál, tak to jsme jako velmi nešťastní a snažíme se, aby se to teda nedělo a doufám snad, že se to neděje. Jak dlouho tu rodinu hlídáte vlastně po tom, co toho pejska dostane? Protože ona může samozřejmě první týdny hrát nějaké divadlo a pak ta realita může být úplně jiná. Tak my máme vlastně poměrně jako přísnou adopční smlouvu, kde ty lidi se vlastně zavazují být s námi jako v nějakém občasném kontaktu vlastně pořád. Takže tím, že oficiálně fungujeme asi 7 let a už i předtím vlastně, než se ty všechny oficiality a ty všechny formality kolem založení spolku vyřešily, tak jsme fungovali vlastně stejným způsobem, ale v daleko menší míře taky. Tak už vlastně i když vezmu 10 let nebo 8-10 let zpátky, tak vlastně pořád máme s některýma těma lidma kontakt. Nebo se třeba dozvíráme, nebo nám dávají vědět, že pejsek třeba už potom na stáří zemřel, nebo, ale opravdu máme některý majitele, který vlastně o těch pejscích víme vlastně celý život, jo, takže i oni v té smlouvě to mají, že se nám ozývat musí, posílat fotky a tak a většinou to teda dělají, nebo si to děvčata hlídají a když se třeba dlouho někdo neozve, tak napíšou, jako jak se máte, co pejsek, chcem fotky, prostě tak, takže to funguje. Asi ne úplně u všech, jako bohužel, ale myslím si, že ve většině případech to funguje. Děkuju. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Představujeme si organizaci Dočasky DD a povídám si s Ditou Pulmanovou. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applause. Představujeme si organizaci Dočasky DD a povídám si s paní Ditou Pulmanovou. Paní Dito, kde a jak si můžu vybrat pejsky, které nabízíte? Tak určitě máme webovky, máme Facebook, facebookové stránky a jinak naše inzerce je i vlastně na všech možných různých portálech, který se inzercí zaobírají, takže potom i spoustu dalších. A nebo taky takhle přes letní období máme různé akce, nebo se zúčastňujeme různých akcí, umisťovacích výstav nebo různých akcí pro útulky, takže tam i na stánku většinou máme s sebou nějaký pejsky, který si samozřejmě hned nemůžete odvíst, když tam přijdete, ale můžeme tam už nějaký třeba ten seznamovací proces adopce začít. Kolik máte v současné době k nabídce pejsků? Tak to jste mě teda teďka úplně zaskočila, protože ono se to furt mění, že jo, logicky, ale ne, my jich míváme standardně kolem 30 až 40. Někdy, jako málo kdy se dostaneme pod 30 pejsků. A kromě toho máme samozřejmě taky kočičky, teď jich míváme čím dál víc, protože máme teď velmi krátce jednu velmi šikovnou kolegyni na kočičky, která to u nás trošku rozjela na tu kočičí stranu, takže jsme moc rádi za ní. A jinak máme taky pejsky kolem asi 20 nebo 22 pejsků máme v doživotní péči. Takže my vlastně máme ještě takový projekt virtuální adopce, kdy vlastně lidi, kteří si nemůžou adoptovat jako reálně psa a psy naši, kteří zase reálně moc nemůžou nikam odejít, protože jsou z nějakého důvodu neumístitelní,
tak si je vlastně můžou adoptovat na dálku, jako virtuálně. Oni je samozřejmě finančně podporujou a my jim za to posíláme každý měsíc o nich zprávy, fotky a dostanou od nás certifikát virtuálního anděla. Takže i takový projekt máme u nás. Takže já bych si mohla adoptovat pejska. A ještě mě napadá, vy jste říkala, že jsou nevhodný k adopci. Mm-hmm. Z jakých důvodů? No, často to jsou hodně starý pejsci nebo hodně problémový pejsci. Nebo je tam prostě, nebo u nás byli tak dlouho a nikdo si je prostě nevzal, že už třeba po půl roce, po roce, už zase to rozloučení nebo odloučení z té dočasky by pro ty pejsky bylo velmi problematické i pro ty dočaskáře samozřejmě, protože to pouto tam prostě samozřejmě je už jako za velmi krátkou dobu, takže a jsou i pejsky, které jsme zkoušeli do adopce třeba opakovaně dávat a oni se prostě vždycky vrátili. Takže i vlastně z toho důvodu už jsme je potom nechali u nás, protože oni si to tak prostě vybrali a když je potom k tomu svolná samozřejmě ta dobrovolnice, která z toho pejska nechá, tak asi je to jedině dobře. Když na ulici najdu opuštěnou kočku nebo pejska a budu vědět 100%, že nikomu nepatří a že ho neukradnu, co mám udělat? Tak oficiálně byste asi měla zavolat městskou policii, která by měla zkontrolovat, jestli je to zvíře označené čipem, nebo s ním zajít na veterinu, kde by to zjistili, a pak byste se měla asi obrátit na nějaký útulek nebo na nás. A vlastně, když s náma je to trošičku jakoby komplikovanější v tom, že když mi zavoláte prostě třeba v noci, našla jsem psa, tak Troja, jasný, že jo, tam se přijede, je otevřeno non-stop, u nás je to trošičku v tomhle komplikovaný, ale třeba už jakoby hned následující den jsme schopni třeba toho pejska umístit. Ale určitě teda vlastně oficiálně by se takhle mělo postupovat, anebo některý nálezci si mají třeba možnost ponechat toho pejska u sebe a nahlásí Troje na policii, na obec, že tohle pejska mají a v případě, že by se ozval majitel, tak je kontaktují. A co bych měla udělat, když už bych měla souseda, o kterém bych prokazatelně věděla, že týrá svého psa nebo svoji kočku? No, to jsme u jako velmi zásadního problému, protože oficiálně byste měla takovou věc taky hlásit policii, obci a státní nebo krajské veterinární správě. Ale bohužel v dnešní době, nebo ne v dnešní době, ale u nás obecně dlouhodobě, bohužel zákony nefungují tak, jak by měly. Bohužel se takové případy neřeší a často nevyřeší, takže to je velmi smutný a ta spolupráce i mezi těmi dle institucemi, které mají spolupracovat na odebrání takového psa, tak vlastně ve většině případech jako týrání vůbec nikdy nevyhodnotí téměř nic. Takže je to velmi složitý a smutný. Moje další otázka byla, jak se k ochraně práv psů a koček staví český zákon. Asi jste mi odpověděla. No, já si myslím, že velmi negativně a špatně. A musím říct, že často je to výsměch prostě nám a všem týraným zvířátkům. Takže tomu člověku, který se dopouští toho týrání, prakticky nic nehrozí? Hrozí asi, neznám zákony, určitě mu nějaký, podle nějakých paragrafů něco hrozí, ale nikdy se mu nic nestane, nebo téměř nikdy, samozřejmě až na výjimky, ale jako za léta zkušenosti s řešením oficiální cestou případů týrání, tak v podstatě jsem se jako velmi vzácně setkala s tím, že by nějaký trest byl vlastně jako uvalen tomu pachateli a nebo jako, že by to byl jako nepodmíněný trest, tak to snad jedinkrát. Pojďme k příjemnější záležitosti. Povězte nám nějaký pěkný, dojemný příběh, který vás napadne vlastně, třeba nějakého pejska nebo kočičky. Těch příběhů a případů je samozřejmě strašně moc. Teď teda úplně vůbec nevím, který by mě takhle úplně napadl, ale... Tak třeba Gump.
Tak třeba GAMP, to asi úplně nemůžu jako odpovídat, protože od toho jste tady měli Filipa a Filip prostě má a miluje GAMPa a má jeho příběh. Do toho já bych se jako nechtěla pouštět, ale když bych prostě jako vzala někoho z našich pejsků, tak teď třeba úplně čerstvej vlastně případ, který my řešíme, tak je pejsek, který ho vyhodil jeden člověk z třetího patra a byl naštěstí teda zachráněný, rychle operovaný, zotavuje se a myslíme si, že to všechno zvládne a že i přes tu fyzickou a psychickou hlavně újmu, co prožil a to neštěstí, takže to bude všechno dobrý a že mu najdeme taky nový dobrý domov. Vy už jste to tady zmínila částečně. Když bych vám chtěla přispět pomoci ve vaší činnosti, jaké mám možnosti? Přispět teď nevím, jestli myslíte jako finančně. Ano, nebo, třeba finančně nebo jako tak, v rámci dobrovolnictví. Ano, tak my máme samozřejmě transparentní účty, dva. Jeden klasický, transparentní, jeden sbírkový, který spravuje magistrát hlavního města Prahy. Takže jsou veřejně přístupné, přehledné, každý vidí, co se tam odehrává na těch účtech. Pak samozřejmě nám lidi pomáhají jako fotografové focením třeba, nebo převozci, zase lidi, co třeba nemůžou mít pejsky a mají auto a prostě vozejí nám psy na veterinu, nebo když potřebujeme třeba tamhle zavolají v Mostě, je fenečka, prostě zůstala sama opuštěná v bytě, můžeme, tak si zaženíte převoz, tak poprosíme někoho, převeze nám. Jo, takže tím ježděním taky hodně lidi pomáhají, nebo věci do aukce, když lidi nám zase nosejí, nebo nám třeba samozřejmě koupějí pro pejsky, co si potřebují, krmení, antiparazitika, pelíšky, všechno možné. Děkuju. To byla Dita Pulmanová z organizace Dočasky DD. Paní Dito, já děkuju, že jste přijala pozvání do pořadu Neziskovky. Třeba se tady ještě někdy uvidíme. Já taky moc děkuju za pozvání. Hezký večer. A milí posluchači, pokud jste nestihli celý dnešní díl, pustit si ho můžete v repríze v sobotu od 20 hodin a samozřejmě příští týden se můžete těšit na videozáznam, který bude na stránkách webu Rádia Applaus. Neziskovky.